jsem Matěj, to dneska se usímíku, dneska tady máme upíry. A dnes máme na plánu samozřejmě zdokonalovat se v upířím stavu. Už se můžeme pořídit druhou knížku upíru, takže samozřejmě až budeme doma, tak si pořídíme. Ale v tomhle díle bych taky chtěla si pořídit Číču, protože hodně z vás mi tam píšou, že ještě kočky jsme neměli, tak si pořídíme kočku. Ale teďka jsem šla do města, jsem si neuvědomila, že je vlastně den a nemůžu jít na světlo. Ale tak jsem si šla do baru dát nápoj a mám zaplou svůdní vizáž, aby auru, abych přilákávala lidi, že samozřejmě si chci, že jo, trochu přimět, pořád o, samozřejmě, že přimět. Abych někoho, že ho vysála takhle. Takže si jdu trošku jenom zadovádět do toho města a samozřejmě pak se vrátíme domů, pořídíme si tu knížku a pořídíme si i tu kočku. Svého soka jsem nechala doma. Takže si myslím, že ani o nic nepřijdu. Jo, tady vyhráli něco, protože se zrovna tady dělal Geek Com. A chodí tady dost divní lidi. Typuju, že tam budu i někde já. O, už pijeme. Je to propásli. Krása. Krása, krása. Teďka nám spadne. Samozřejmě by se mi teďka hodilo, kdyby už byla tma, ale to všel stále není. A trochu mě to štve. Nevadí, tak zatím můžem pojít se temná meditace třeba. Chvilku budeme meditovat, aby nám to trošku uteklo. Přiměrka svému pití z lubuka už to dělala jinak v pohodě. Jasně, radši si šla pokecat se záchodem. Nevadí. A sakra, teprve pátá hodina, to je špatný. Bych chtěla, ale tady jsem já. Látka Flinhardt. Fanoušek. Koho? Aha. Jana Slováčková. Zajímavý. Stále se nemůžu zvyknout, že vždycky tam napíšou takový to. Neprej se mnou do baru, je tady slavná osoba. Jasně, si radši ty tady kecáš, to je hrozný. Temná meditace. Tam si pomeditovat, ty si nepokecáš prostě s záchodem. Aha, to by se nechce. Radši si chceš prostě pokecat s záchodem, to je špatný. Už bude tma. A tady jdem prostě tady někoho vysát. Je můj pes. Požád o drink upírství. To je upír. Hustý. Zase naše škrábalka. Šmoulinka. Rozpoznali jsme Asena. Oni všichni někam chodí, strašně chodí rychle. Jasně, se psema tady jsem, proč ne? A ona mi vůbec nikam nechce chodit, všimli jste si? Ale už máme večer. Takže my si aktivujeme svůdní vizáž. A upír pít plazmu. Přišly nám body, super, tak to si pak něco vybereme, teda pokud něco můžeme. Můžeme i celebritu? Můžeme. Taky jdu dělat. Vůbec mi nevadí, že všichni na mě koukají. Jasně, všichni chlapi jsou úplně pomámení. Kam jako jdeš? Já jsem chtěla tu opravdu, vrátil ses. Jasně, ona si šla pokecat jako fakt. Já chci jeho plazmu.
Hluboká pití. No dobře, tak na vás kašlu. Jdu domů. A jdem si pořídit kočku. Hrozný. No, jsme krásně doma, samozřejmě. Náš sok je stále u počítače, hrozný, ten je u toho snad víc než já. Koupit si objednat knihu, jasně, druhý díl. Samozřejmě chci jenom jednu knížku. No. A jdem se podívat. Číst nekrology. To ani nevím, že tady je hustý. No jo, jdem zatím číst tu knížku. A samozřejmě jdem si vybrat naší... co bychom ještě mohli. Věčný přístup zakouslit holce. Výpadem fantasy si Mickey Clarissa, ale skutečně vůbec neexistuje. Jo, to si tam dáme. Dáme tohleto. Hezky. Samozřejmě pak musíme zase jít asi hibernovat, aby jsme měli zase sílu na další den. Takže chvilku si počtem a půjdeme zase to. A mohli bychom zase dát nějaký boj s tím upírem. By nebyl špatný. A už jsme ji zase dočetli, jo. Tak si jdem adoptovat psa, jdem si adoptovat kočku. Zase už je u počítače hrozný, abych tam pořídila tyho druhý počítač. Dobrý. A dám si Cleo, štítko, Bert, Doris. Ano, mně se líbí tohle. Vykastrovaný, to nemám ráda, jsou vykastrovaný, já chci čičníky. Oreo kocour, ne. Mně se líbí Doris. Bert, Zippo, Emma, kotě. Vezmeme si rovnou Číču, dáme si Doris. Vezmeme si Doris. O, niník. Krásná. Je, máme tu špatnou vizáž, no nevadí. Dobrý. Samozřejmě asi bych ji ještě jakoby předělala jako podle svýho. O, nám se líbí. Jsme ji dali adoptovat, teďka ji dostaneme. Ok. Tam je jenom Doris. Ale to nevypadá tak blbě. Zahnat zvednu křičetna. Co? Dát pánsek. Samozřejmě se musíme pak dát zase... jasně, odcházíš. Musíme sem dát... musíme si to tady vybalit. Vybalit, vybavit. Pro zvířata. Samozřejmě žrádlo sem jí dáme... Necháme asi to červený. Dáme sem jenom jedno, samozřejmě sem dáme tohle nebo tohle. Mně se líbí víc tohle a dáme to černý. A se nám to trošku sem hodí, sice nevím kam to dám. Vůbec nevím kam to dám. Sem by to šlo. Ne, nešlo. Nevím, proč to tam nejde, asi tam je obraz, typuju. No jasně, už tam není. Už tam obraz není, ale už to tam jde. Čičinku jim sem dám. Super, co bysme jí sem dali ještě? Když tady má tohle. Tohle je pro psy. Ne, to je pro Čiči. Samozřejmě nějaký jasný, super. A pelíšek to asi není potřeba, když tady má tuhle tu velkou prolejsku. A... ten juník. Ale určitě si jdem trošku změnit, ať to vypadá trošku na tu kočku. Nebo
na tu kočku, aby se k nám víc hodila, takhle jsem to myslela. Takže ji trošku změníme do tmavších barev, sice ta šedivá je taky strašně hezká, ale tmavší barvy budou asi lepší. Zambujeme inobáš. No jo. Aha, ráda ničím. Chlupáč, jasný. Já ji budu jenom barvit. Ne, já to nemám ráda, když musím barvit takhle. Ne, budeme to dělat takhle. Může jsme jim dělali nějakou... Ne, nechám ji černou samozřejmě. Se skvrnama. Divnýma skvrnama. Tohle vypadá už líp, sice vypadá taková divně flekatě, ale to nevadí. Do modra. No. Tady máme hnědou, my chceme černou. To je právě hustě, ta je hustá. Nechám takhle, tohle ne. Jo, takhle ji nechám, to se mi líbí. Já vím, divná kočka, ale nechte mě bejt, je to hezký. Také máme krásnou Čiču a samozřejmě ji možná asi budu i učit nějaký povely nebo tak, asi bych dala. Ale asi nechám teďka chvilku pro... Nebo vlastně ona je noc, co? Je lepší, když je noc, kam jdeš? Hrát si v dešti? Jako fakt? No to si teda zahraješ. Dobrý Čiče nám hezky spinka, ale mohli bychom požádat nějaký výcvik opět. Ale upír. Způsobit halucinace, budeme se trošku víc učit a samozřejmě požádáme i o ten trénink. Trochu mimo, jsem spíš já než on. Asi se mi to moc nepovedlo. Jsem ho nemehlo. Nuloy Sawata, Rissala Kumbar. Zonisero? Nevadí. Tak jo, pokecej si. Pohodě. Já počkám, neškrtnu jí to, protože... Tak neškrtnu, mít halucinace. Dobře. Dobře. Pod upírským vlivem, no ale sama od sebe je. Hrozný. S tímhletím bych taky měla jít za někým a někoho vysát. Sakra, to je dlouhá cesta. Nechodí tady někdo? Tuhle dobu asi ne, co? Takový na houby. Myslím si, že bych měla mít ale ty balíčky krve, což nemám, ale nevadí. Mám aspoň to plazmový ovoce. Kdy už to skončí, boha? Ta Čičinka je krásná, musím říct, že se mi fakt líbí. A tohle fotka je taky hezká. Už to skončí, boha? Prosím, konečně. tohle je Magor. Tak jo, daj si nějaký další dva body, super. A my půjdeme spát. My půjdeme chrnět. A nebo bysme mohli pokusit se o dítě. Pokusíme se o harantíka. A samozřejmě půjdeme spát. Pak. Takže hibernace. Pak. Náš chlapec ještě vlastně Čiču nezná, takže musíme si trošku pohrát i s ním. A samozřejmě bude mi zase dávat opět na Instagramu. Jezusi, to je tak rostomý. Teoreticky bychom s ním mohli jet příští díl na dovču. K tomu moři. Sice bude takový jako problém, co se týče toho sluníčka. Ale to snad ničemu nebude vadit tolik. Teda doufám aspoň. A mohli bychom si s ním taky přečíst nějaký další díl. Oslava sklizně. Tahleta nám stále chrápe. Nějaký to trvá, nevadí. Ozusy.
Asi až ji bude mít trošku díl, tak bych požádala určitě, aby jsme měli čičinky malý. Aby nám tady běhali malý prckové. Aby nám to tady trošku oživilo. A už tam vyrostly, nevyrostly. Hrozný, trvá jim to. O, super, tak už byste jí měli, jasný, já se chrápem. Já půjdu nahoru a samozřejmě potřebuje se vykoupat a zase máme blbej den. Vyšla nejradši rovnou někam do města a začala bych zase někoho kousat. Ale bohužel nemůžu. A nesvůj má žízeň. No, super. Já můžu si obstarat svoji potravu sám? Třeba? Důchodkyně, to jemu vůbec nebude snad vadit, že to je důchodkyně. Pej se napít. Sice mě teďka uvidí ta leta. Nebo taky ne? A nebo taky jo. Ale asi mám ráda prostě důchodce. Od každej si nemůže vybírat, koho chce pít. Jasně, on to uvidí, tenhle ten týpek, ale to mě taky nezajímá. Protože jeho si podám taky, teda pokud mi někam neutek. Aha. Jo, tady máme... v listí se můžu milovat, to jsem nevěděla. Taky novinka pro mě. Až máme krásnou. Super, tahle ta dělá, co ta se stále koupe. A... my se vlastně teleportovat nemůžeme sem, co? Ale můžeme sem letět v podobě toho netopíra, což je pomalejší, ale nevadí. Trošku bychom je tady mohli i poškádlit s tím naším hlavním způsobem. Hypnoza, zdrcující dřímota, hypnoza. Ježiš, ta je buď těhotná, nebo je tlustá. Ale s touhletou bychom měli taky někoho nakousnout. Tak co, strejdo, co nám ukážeš za schopnosti? Hypnóza. Uděláme hypnózu i jemu. Hypnóza. Hustý. A hypnozu vám nebudu zrušovat. Ne, co tohle? Krása pije. A můžeme teoreticky pít i teda z nich, když jsme je teďka. Teoreticky by šlo i možná i povolit jenom. Jdem to zkusit. Tak, nejdem to zkusit. Oj, jak se tam se měje, bože. Co, přijde sem, nepřijde sem. Sakra, kde je? Ježíš Maria. No, jestli my se vrátíme zpátky domů. A oni jsou i tady v lese, hustý. Oh. Sem se dostanem někdy. Asi ne, co? Myslím, že pak bude i něco tady, že to tam možná i otevřou nějak. Tohle vypadá hustě. Si myslím, že tady něco dělají ty tvůrci a že to tady budou prodlužovat někam. Že to je jinak jakože zvláštní, že tady nic není. Jinýho, takhle. Že jakoby někam to vede, ale vlastně někam, když se tak vezme. Jasně, oni si to zaběhli, aspoň zhubli. Takže nám se potřebuje zase vykoupat. Teďka zase ten druhej. Aspoň, že ne, ona. A kde máme Číču? Nevím, někam utíkala a zatím stále nic tohle. Tak zatím asi budeme číst druhý díl, ať se zlepšíme a za chvilku se staneme klasickou upírkou, což je super. To jsem nestihla přečíst, nevadí.
Asi se ráda kouká na lidi, když se lidi koupou. Asi má nějakou úchylku. A vypadá to, že jsme asi těhotný. Teďka se jí udělalo špatně. A samozřejmě jsme těhotný. Už chodí divně a už má pupek. Nějaký rychlý. Špatný. Já se chci podívat, kolik má. 650 a on má 750. To je škoda, že nemá víc. Kvůli tomuhle tomu. Počkejte, až vám to najdu. Plodnost za 3000. Vidíte dvojčata či trojčata? Že jsme měli trojčata? Hledat informace na poupírech na internetu jsme ještě nedělali. Sakra, jsem špatná. To děláme teďka. Jo, ona už mu to řekla. A nevím. Asi... Ne? Jo? Nevím. Nevadí. Zúčastnit se upírského tréninku. Tak, požádáme. Trénink v upírství. Oh. Už jsme... Ale už máme další body. Super. Porazit 3 upíry v souboji, stát se klasickou upírkou. Tak to máme za chvilku. A už jsme mu to řekli, teď asi nejsem jistá. A asi mu to řekla sama od sebe. O, stali jsme se upírkou a můžeme si pořídit ten lektvar. Chaluha morských panen. Konzumace vás promění v morskou panu. Tak morských pán, tak na zase pak musíme podívat víc na tamtý sérii. Takže tam nás promění možná jako nějaký ovoce nebo nějaký chaluhy hustý. Ale já chci plodnost. Já chci plodnost. Počkat, já jsem si to vzala. A už teda jakože už to mám. Bédě nad trávničkem hustý. Asi jo. Tak jo, uvidíme, kolik se nám narodí hrantů. Byla by celkem fajn, kdyby ty tři. Aspoň by to bylo něco novýho, co jsme ještě tady vlastně neměli. A stále nám nevyrostly, to je špatný. Rostou nějak pomalu. Ale máme 7 bodů, takže jdem se podívat hezky na tohle. No, kaž nám to. Manipulace se životní energii, upíří spánek, jasně zvyšuje tu dítě měsíce. Aha. A tady máme hypnoza. Nemrtvý spánek. Jo, spánek pouze k brakvi. Jo, pouze k spánek k brakvi. A tady bychom mohli dát co? Stvoření upíře, že bychom stvořovali upíry, upíří síla. Přikázat. Manipulace s životní tou. Vůbec nevím. Že bychom si dali tenhle ten upíří. A zároveň bychom si dali třeba stvoření z těch nových upírů. Bude to stopro něco jiného. A teoreticky by se mohli jít s Číčou ven. Do toho města, kde jsou ty zvířata. A mohli bychom se i pokusit o malý prcky. Malý prcky. A nevím, kde by mohly být. V parku, možná by tam mohly být.
Já jsem si ji nevzala sebou. Sakra! Já jsem jeli to. Já jsem jeli to. Nevadí. Naštěstí já si přivolám. Teda pokud to půjde, jestli mi sem půjde, ale asi by měla... Jo, už ji tady mám, super, fuj, už jsem se řekla, že sem nepůjde. Ale teďka, jestli tady vůbec potkám nějakou Číču. Jestli tady potkám nějakou Číču. Jo, já je tady mám všude s těma psama. Ale já chci kočky. No tady asi ve špatnou chvíli, nevadí. Vrátíme se domů, už má celkem velký pupek. Jsme v druhém trimestru, super, vrátíme se domů a ukončíme to. A další díl si necháme hezky na to, jakoby překvapení o to, co se nám vlastně narodí, kolik toho se nám narodí. A zkusíme si najít nějakýho kocoura pro naši Číču, aby se měli malý koťátka. Takže asi tak, to si necháme na další díl. Takže... Číča, dobrý Číča, tady se nám je. Takže to si necháme na příští díl. Takže se uvidíme u dalšího dílu, takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte... A proč to říkám takhle hodněkrát? Mějte se krásně a čus!